Pátek 15. června večer se na stadionu Romana Šebrleho sešli závodníci všech věkových kategorií, aby poměřili své síly na druhém závodu běžeckého seriálu Zemská míle. Dnešním večerem teda proběhla druhá Zemská míle. První už jsme teda měli na začátku jara, teď teda jsme udělali večerní závod, kde využijeme toho letního počasí a přesvědčíme lidi, aby na ten stadion přišli i večer. Je fajn, že právě lidi si ten závod už oblíbili, že si ho najdou, že tam za náma přijedou z České Třebové, Světa, já nevím, kdy to myšlá, ale takové to okolí tady z okresu. Máme nějakou stálou účast dětí, minimálně těch 100 dětí vždycky nám na ty závody přijde. Z toho máme taky dobrý pocit, že ty děti přesvědčíme k tomu, aby běhali, hejbali se a to je pořád ten samý cíl. Prostě přesvědčit děti, aby se hejbali, aby sebou vzali rodiče, aby se prostě tady ty generace potkali a zaběhali si jak mladí, staří. Tak se mi běželo docela dobře, protože byl hezký počasí, krásný teplo, úplně akorát, takže jsem věděl, že by to mohlo být úplně v pohodě ten závod. Bylo asi jenom 3, takže jsem viděl, jak to dopadne. Když jsem byl mladší, tak jsem běhal na zámečku, ale teďka běžím podruhé v životě. Zabil jsem docela dobrý čas na tom zámečku, tak jsem si říkal, že by to mohl zkusit i tady. Běželo se mi dobře, nebylo teplo a bylo to dobrý. Pěkně se běželo, mám z toho dobrý pocit. No, věřila jsem si teda od začátku docela, protože se mi fakt běželo dobře. A tam tak na té 400 jsem si říkala, jo, to půjde. Tak já si moc nevěřím, takhle, já jsem začátečník, takže si moc nevěřím, ale jako dobrý, vyšlo to. Zajistit organizaci závodu není jednoduché a práce organizátorů začíná již dlouho před začátkem běžecké sezóny. Na každý závod samozřejmě musíme se na peníze, my si scháníme peníze na sezónu, to znamená prostřednictví města. Město je jeden z největších partnerů, dále si scháníme sponzory sami, což je práce, která nám zabere půl jara, aby jsme se hrnali ten objem peněz, který na tu sezónu potřebujeme, co se týká jak zabezpečení dětí, jak závodů, tak aby jsme takové akce mohli pořádat, tak aby jsme mohli pořádat akce takové, kde vlastně po dětech nechceme startovné a chceme těm dětem i něco dát. Kolik lidí se věnuje organizaci závodu a co všechno je potřeba zařídit? Vždycky nás, já nevím, kolem 8-10. Organizujeme po šestý ročník. Tak vždycky tak 2 hodinky před závodem se sejdeme a připraví se závod. Pak se to 20 minut, 30 minut uklízí a pak měříme časy, zapisujeme a řešíme problémy. Co motivuje organizátory, aby věnovali svůj volný čas pořádání závodů pro regionální sportovce? Ta motivace se samozřejmě vždycky najde. Jako vždycky je to o tom, že Ježíš, už zase budou závody a vždycky se velice rychle přiblížejí ty další. A je tady prostě prima parta, která už je sehraná a prostě i ten průběh těch dnešních závodů, těch dětských, byl prostě naprosto fantastický. Prostě to probíhá, výsledky frčejí, všechno navazuje, takže z toho máme obrovskou radost, že ten tým tady je. Ten konec těch závodů mě vždycky nabije dál k tomu, abych zase znova řekl, ano, uděláme další závod a zase pojedeme dál, zase to ještě potáhneme další rok.